Dnešní video bude o tématu, které trápí mnoho žen i mužů. A možná ti k němu řeknu informace a úhel pohledu, že tě ještě nenapadlo, tak o tom přemýšlet. O čem je řeč? Mnoho žen se na mě obrací ve chvílích, kdy vnímají, že pozornost jejich partnera teče jiným směrem. Že se mu líbí jiné ženy. Ať už je to ve formě, že se otáčí za ženami na ulici, nebo že si rád povídá s kolegyněmi z práce, nebo dokonce, že si píše velmi přátelské SMSky s jinými ženami. A jedna žena mi dokonce psala, že jim posílá pusinky a srdíčka. A když o tom měli rozhovor, tak on říkal, ale tak to je přece takový kamarádský, to o nic nejde. A pochopitelně pak můžeme jít ještě dál a bavit se o mužích, kteří nezůstanou u otáčení se na ulici, u konverzací a u přátelských zpráv, ale jdou ještě dále a naváží s ženou třeba intimní vztah. Možná jste něco takového zažili nebo i zažíváte ve svém životě, a ať už je to v jakékoliv formě, tak to zpravidla nějakým způsobem drnká na strunky toho vnitřního prožívání. Já vám teďka tu situaci popíšu i z pohledu mužů. Protože pro muže je tohle téma často také takové aktivní a citlivé. A přestože muži se na mě většinou neobrací, aby to se mnou probrali, tak vám chci předat, jakým způsobem muž prožívá svět a ostatní ženy v něm. A já jsem se s tím tématem poprvé setkala v té formě, kterou vám předám před mnoha lety, kdy se mi dostala do ruky knížka jednoho z mých učitelů, Davida Dady. Tehdy jsem ho ještě neznala osobně a jenom jsem četla jeho knihu Cesta pravého muže. A musím přiznat, že jsem byla mnohokrát obrovsky překvapená i šokovaná, jak on popisoval ten svět mužů, jak muž vnímá svět. A jedna z věcí, která mě tímhle způsobem zarazila, bylo i to, že on, nevím, jestli to psal v té knize, ale později sdílel na jednom ze seminářů, říkal, no, muži vnímají svět a ženy v něm úplně jinak, než vy ženy vnímáte muže. A žena, když se dívá na muže, tak se většinou dívá na to, jestli je třeba důvěryhodný, jestli je bezpečný, jestli záleží, jaký záměr s tím mužem má, ale sleduje zpravidla úplně jiné kvality, než pak u ženy sleduje muž. A co sleduje u ženy muž? Dejda použil v angličtině výraz, že se dívá na škálu takzvané fuckability, což by se dalo volně přeložit jako ošukatelnost. To znamená, že muž se dívá na ženu, dá se říct na většinu žen, z pohledu určité škály ošukatelnosti. To znamená, byl by s touhle ženou dobrý sex nebo ne. A třeba vstoupí do místnosti a vidí tam ty ženy a říká si, tady by to šlo a tady, no tady vůbec prostě, pak ta je zavřená, ta mě nepřitahuje, tady by to bylo dobrý. A tímhle způsobem automaticky ženy vnímá. A já, když jsem tohle poprvé slyšela, tak mě spadla brada a říkala jsem si fakt, protože většina žen tímto způsobem muže nevnímáme. Říkám většina, někdo možná jo, ale není to ten první pohled, jakým bychom se dívali na muže. A teď je druhá otázka, jak s tím zacházet. Protože se setkávám i s tím, zejména třeba u mladších mužů, kteří si najdou partnerku, nade vše jí milují, pak si ji třeba vezmou za ženu. A pak přichází takový okamžik, kdy se ten muž zalekne a řekne si, wow, jako je to skvělá žena, ale to budu teďka až do konce života už jenom s ní, to už budu jenom s tou jednou ženou, vždyť svět je plný nádherných žen, které mě inspirují, které mě vzrušují. Přece nemůžu být už jenom s jednou ženou. A možná jste tohle téma ve svém životě taky zažili a víte, že může být poměrně komplikované a
bolavé. Protože narušuje to, co my v naší společnosti vnímáme jako hlavní vztah, nebo hlavní forma vztahu. A v naší společnosti jako hlavní formu vztahu bereme monogamní vztah, nebo sérii monogamních vztahů, kdy spolu žijou dva partneři. Pochopitelně máme možnosti otevřených vztahů, polyamorních vztahů, nevěr, ale ten základní vztah, na který se upínáme, kterému věříme, je ten, který nám nadefinovali už v pohádkách, kdy se ti dva vzali a žili spolu šťastně až do smrti. A to je v podstatě i ta forma vztahu, kterou většina z lidí v naší společnosti si přeje vytvořit a žít a v čem se cítí dobře, ale s čím někdy může mít i různé výzvy. A tohle, co popisuju, je jedna z nich. Takže co s tím dělat? Co s tím dělat, když se muž třeba ožení, má rád svoji ženu, ona je úžasná, ale do toho najednou čelí tomu, že ho vzrušuje mnoho dalších. A to vzrušují znamená, že ho inspirují, že ho otevírají, že se mu prostě líbí. I že třeba přemýšlí nad tím, jaké by to bylo mít s nimi sex. A já vám na to odpovím opět slovy Davida Dady, protože mě ten jeho přístup v tomhle přijde velmi moudrý a zralý. A Dejda popisuje to, jak muž může přistupovat k ženám ze třech úrovní. Ta první je taková ta nejnižší, animální, a to je zkrátka wow, líbí se mi, vezmu si ji, jdu vymyslet, jak se s ní můžu vyspat. Uděláme to tajně, za zády, ať o tom nikdo neví. A nebo klidně ne na zády, ať si o tom myslí každý, co chce, to je mi jedno, prostě já to potřebuju. Jo? To je taková ta rovina toho ega, kdy zdu za svojí touhou, ať to stojí, co to stojí, a je mi jedno, že to někomu zlomí srdce. A zpravidla to láme srdce a té manželce a současně často i té milence. A pak je druhá forma, a to je, řekněme, taková povznešenější úroveň, kdy muž chápe, že nechce nikomu ublížit a miluje svoji ženu, a tak si zkrátka tu přitažlivost k dalším ženám zakáže. Tak přeneseně řečeno si uřízne koule a potlačí v sobě ten impuls té přitažlivosti. A když je v kontaktu s dalšími ženami, tak je takový velmi neutrální a korektní, což je fajn. A v podstatě tohle přesně potřebujeme, když se třeba potkáváme v pracovním prostoru, na ulici, protože nechceme být nepřetržitě vzrušení a flirtovat s mnoha různými lidmi. A tak nám i ta určitá neutralita, kdy dáme sexuální aspekt stranou, může velmi dobře sloužit a vyhovovat. A často to muž ale dělá na úkor takového sebepotlačení. A to pak vede k tomu, že bývá naštvaný, že se cítí nesvobodný, cítí se vzteklý. Může mít třeba i nevědomě vztek na svoji vlastní ženu, protože ji vnímá jako překážku toho, aby on se mohl realizovat v sexualitě s jinou ženou. A může to také oslabit i partnerskou sexualitu, protože tím, jak zavře ten kohoutek sexuálního toku jinam, tak zavře kohoutek sexuálního toku i se svou vlastní manželkou. A tím pádem ani tahle úroveň není úplně ta nejlepší, respektive má svoje limity. A pak je třetí způsob, naštěstí, a to je ta osvícená forma, ze které se můžeme inspirovat. A v této třetí formě muž si připouští to, že ho další ženy přitahují, že ho vzrušují, že ho inspirují, že ho oživují, třeba i, že mu otevírají srdce a nějakým způsobem ho aktivují sexuálně. Ale to, že má tento prožitek, nebere jako impuls k tomu, aby s tou ženou šel se vyspat. Nebere to jako impuls k tomu, že jde realizovat to, po čem touží. A ani si nezakazuje to, po čem touží, jako na té druhé úrovni. Místo toho tu krásu a inspiraci té ženy, jako kdyby nadechne, vezme do sebe, dovolí, aby ta záře, ta určitá energie té ženy vstoupila do jeho prostoru, do jeho těla, ale není aktivní vůči té ženě, a tu inspiraci a energie, která do něj přichází, potom vezme zpět domů za tou svojí ženou.
a tam dovolí průtok té sexuální energie i ve výměně s ní. A tohle je něco, co ve své podstatě je velmi logické a vlastně velmi jednoduché, ale často to nebývá úplně v našem zorném úhlu. Velmi často se setkáváme s těmi bolavými aspekty toho, chci jinou ženu, toužím po ní, musím se potlačit, jsem naštvaný, nebo chci jinou ženu, toužím po ní, jdu se s ní vyspat, je to spoušť, zraňuju, je to katastrofa, ona má emoce, manželka má emoce, já tady nejradši nebudu. A ten třetí způsob je něčím, co umožní, abychom zůstávali otevření emocionálně, v srdci, sexuálně, abychom dovolili proud té sexuální přitažlivosti a sexuální síly, zatímco současně máme otevřené srdce, a abychom přitom uctili ten partnerský vztah, pro který jsme se rozhodli. Já vím, že tímto otevírám takové velmi kontroverzní téma. A tak budu ráda i za vaše pohledy, za vaše zkušenosti, za vaše komentáře. Co si o tom myslíte, co tady říkám? Říkáte si, že je to úplná blbost? Dává vám to smysl? Znáte něco takového ze svého života a v jaké formě jste to zažili a co jste se díky tomu naučili, co vám to přineslo? A moc se těším na vaše příběhy a na vaše pohledy k tomuto tématu.